Naše chodidla krásně prstama do podložky a s výdechem přejdeme do psa hlavou dolů. Přeneseme váhu nad naše nohy, máme nohy pokrčené a pak teprve se snažíme propnout nahoru. Kolena nemusí být úplně propnutá, ale důležité je, že ta váha těla je namířená k našim nohám. Snažíme se přiblížit ramena ke kolenům. Odtlačujeme se od našich dlaní, které jsou aktivní. A zkusíme stáhnout ramena od krku. Můžeme zakývat hlavu, jakože ano, a jakože ne. Zkusíme uvolnit krčení pánce. Pořád se odtlačujeme směrem dozadu. Vytahujeme se z naší postrčí do dálky, šikmo nahoru. A můžeme se ještě zahoupat ze strany na stranu. Nezapomeneme dýchat. Ještě nádech a výdech. Vracíme se zpátky do podložky a přejdeme do pozice dítěte. Můžeme se to úplně uvolnit, můžeme se chytit za naše chodidla. Opřeme si hlavu o podložku. Na znovu pošleme aspoň 3 nádechy a výdechy do celé